my dneska jedeme do Brna za čokoládou a jala, už se na vás těšíme. Já jsem byl vyhořelý ze své práce, kterou jsem dělal, a už jsem byl fakt jako unavený a potřeboval jsem nějakou změnu a moje touha byla vyrábět nějaký produkt. Je to v majském měsíci probuzení, no. Což je vlastně něco, co bychom rádi sdělili ostatním lidem. Nebo je to takový zprostředkování toho, co jsme jako my zažili, když jsme jako poprvé ochutnali vlastně jako jinou čokoládu, a je to něco, co vlastně chceme, aby Ayala byla, aby to bylo vlastně, když je člověk zvyklý na nějakou čokoládu, teď si dá to naše, tak tyhle, co to je, jako, co to je, to je úplně jiný. Mě to hrozně zajímalo, jako, co je čokoláda, a teď zjistíte, že prostě jako kdyby 3000 let před Kristem, Májové vlastně, tak Aztékové věřili, že to je potrava bohů, jo? Že jim to sesal Bůh a prostě... Tak se jmenuje. A to tak se jmenuje vlastně, Theobroma cacao latinsky znamená potrava bohů cacao. A když se pak podíváte na to chemické složení, tak najednou zjistíte, že fakt je to pro toho člověka úplně super věc. Tohle se nás na tom baví možná ještě víc, než, nebo mě jako víc než ty chutě, tak jsou ty účinky, které vlastně jako člověka hrozně překvapí, že je tady něco, co vlastně bylo považované za nezdravý, divný, jo, prostě člověk si to dával s takovým jako kdyby trošičku takový to guilty pleasure, ale vlastně jako ono to nemusí být, jo, no. Vlastně kakaový boby nebo 100% čokoláda je vůbec úplně ten největší antioxidant na téhle planetě. Boby se proberou, vytřídí se vlastně jako kdyby defektní boby, vytřídí se větvičky, co tam můžou zůstat po sklizni, pak se upraží, zase máme jako tím, že máme probraný kakaový boby a víme přesně, jaký to jsou kakaový boby, tak vlastně to pražení může být velmi jemný. My nemusíme myslet na to, že prostě tam může být třeba nějaká hniloba, nemusíme myslet na plísně, nemusíme myslet na to, že je třeba některý nedofermentovaný, některý přefermentovaný, což všechno vlastně jako kdyby ta velká faktory musí přemýšlet, protože ona kupuje tisíce tun a nemá čas se podívat, jestli tady ten pytel je zhnilej, nebo tady ten pytel je prostě přefermentovaný, takže oni musí udělat to, že to spraží, prostě to spálí v uvozovkách. A my máme časy s tím jako hrát s tím pražením, takže máme tu chuť, tu jedinečnou chuť toho kakaovýho bobu v každém zvlášť. Je tabulka, kterou každý z nás jako probral minimálně 3x, je viděl a mohl ji zjistit, jestli je v pořádku, a balí se vlastně ručně do papíru. No. Z těch základních druhů mám asi nejradši čokoládu s vlašskými ořechy, protože mám ráda vlašské ořechy, ale jinak mám ráda čistou tmavou čokoládu. A tu teďka vlastně dělám v podstatě v několika provedeních. Základní 70% čokoláda, pak je rustikální, což je v podstatě inspirovaná starými metodami, jak se čokoláda dělala. A je takový jako hrubější a vlastně panela, sušená třínělá šťáva je do té hmoty jenom zamíchaná, není to samotný dohromady, takže jak jste koštovali, tak to tak jako víc křupe a jsou tam víc cítit ty krystalky. Nevšedný zážitek, myslím si. Pak vlastně je čokoláda s kakaovými nipsy, což je posypaný vlastně nadrcenými kakaovými boby, velmi čokoládový zážitek. No a teďka máme nově 85% čokoládu a taky nějaký sladší varianty jsme teďka udělali, 63% a něco pro milovníky jako jemnějších vlastně krémovějších čokolád, tak jsme udělali kokosovou krému. A to si myslím, že je to no. Pro milovníky takzvané ty mléčné čokolády. A hlavně nás to baví.